Tak co Andy? Já jsem králem žertů. Je králem žertů. Tak co Andy? Já jsem tipů král. Tipů král. Všichni, co mě znají, máma, táta i mý známí, teď už ví, jak legraci já mám rád. Kromě mojí sladký Lory, já mám ještě jedno přání, že se bude o mě jednou psát. Takže, tak co Andy? Já jsem králem žertů. Je králem žertů. Takže, tak co Andy? Já jsem vtipu král. Co je Andy? Vtípkařská hlídka. Vzpomínáte na ty poklidné letní dny? No, jsou pryč. Stejně tě dostanu, Larkine! Je! Jen se podívej na Craiga a jeho stádo hole. Stačí to na to, aby se chtělo blít. To není moc pěkné, Jenny. A počkat, máš pravdu, má sestra Jenny je s ním. Wow! Až dokončím záchranářský kurz, bude mi potěšením vás zachraňovat. Dámy. A kdyby nebylo na vtipkování tak horko. Na vtipkování není nikdy moc horko. Výcvik bude tvrdý, ale záchrana životů je tvrdá práce. Není krásná. No, klid, můj hormonální příteli. Soustřed se teď na vtípek. Je to tu. Jen, co je? Co je? Vsadím se, že to zase můj zaostalý bratr. Viděla jsi to, Jen? Craig vypadal jako nějaký trapák. Ještě, že nenosí brýle pořád. Víš tedy, měla by si skoupit nové plavky. Tyhle máš vytažené na všech nesprávných místech. Ale možná, že to není plavkama. To je nejstarší trik v knize a pokaždé vyjde. No, teď, když zmizel z obzoru, je na čase, abych se předvedl já sám. I když je mokrá, tak je krásná. Andy zase vtipkoval. Ukážu mu. Velmi působivé, Craigu. Překonej to, Larkine. No problémo, Craigo. Lidé říkají, že producírování působí problémy. No, mají pravdu. Ej toho, jsem v pořádku. Budu za to hodnocená. Řekl jsem ti, že jsem v pořádku. Vyznáš se. Až budu zachránce, utvoříme dobrý tým, Betty. Těším se na to, Craigu. Měl by ses naučit plavat, Larkine. Hele, jsem dobrý plavec. Aha, jistě, že jsi. Vsadím se, že až dokončím záchranářský výcvik, strávím půlku času tvým zachraňováním. No, nebudu potřebovat žádnou záchranu, protože se taky stanu záchranářem. Larkin záchranář. To je jedna z nejlegračnějších věcí, co jsem slyšel. Teď se směj, Craigu, protože budu na téhle židli dávno před tebou.
Říkej si, co chceš, Larkine. Uvidíme se zítra ráno na kurzu. Záchranářský výcvik je tvrdý. Opravdu ses proto rozhodl? Mé obavy o mě oceňují, můj pomocníku, ale nemusíme se vůbec ničeho bát. Co myslíš tím my? Co, děláš ten kurz taky? A proč bych to měl dělat? Umím sotva plavat. Protože se musíme dostat blízko Krega. Opravdu, opravdu blízko. Tak mu můžeme dělat tím, co jsou nehodné. Bude to zázrak, jestli to Craig udělá během kurzu. Ale Andy Larkin projde se zářivými barvami. Jsi prohnaný vtípkař, Andy Larkine. A se smyslem pro podnikání. Nevěděl jsem, že chceš být záchranářka, tedy... Nechci. Chci jen být tady blízko Craiga. Jen se to nebude líbit. Ale mně se to líbí. To ji odnaučí říkat, že jsem zdeformovaná. 58, 59, 60! Jak vidíte, Craig se naučil pár nových číslic. Chci tě vidět, jak uděláš tolik kliků. Klid, svalovče. Jasně, že jsi velmi, velmi fit. Ano, je silný zvenku. Ale slabý uvnitř. Fajn, fajn, chlapci, jen slušně. V příštích 3 týdnech začíná výcvik na ostro každý den v 7 ráno. Každý den uděláme kolečka k zvýšení zdatnosti, naučíme se záchranářské techniky jako masáž srdce a dýchání z úst do úst. A Craigster je víc než ochotný, aby byl zachraňován. Skvěle, budeme všichni ve frontě, Craigstře. Zapamatuj si to, Craigu. Taky ti rád pomůžu, Betty. Nezapomeň na mě. Přestaneme fantazírovat. Je čas na bazény. 10x25 kraul. Ježiši, 25 bazénů. Myslím, že tohle vůbec neuplavu. Tak co, připraven odstoupit, Larkine? Bota, už by měli být hotoví. Myslím, že Craig není tak dobrý plavec, jak říká. Hele, to nebyla legrace. Trumpl jsem Craiga. Ty strumpl Craiga. Viděla jsi to, Betty? Jsem rychlejší než Craig. Ty i všichni ostatní. No, Craigu, byla jsem si jistá, že jsi rychlejší plavec. Vy jste už skončili? Jak jste uplavali 25 bazénů tak rychle? 25 bazénů? A ne, Craigu, měli jsme uplavat 10x25. To znamená 10 25-metrových bazénů. Ale ty jsi řekl... Měl by ses radši naučit ty čísla, Craigstře. Jeden. Tak jak se vede mému bratrovi? Už se utopil? Ne docela, ale skoro. Co tady dělá? Připadá mi, že se zbližuje s Craigem. Na to se podíváme. Tak, Craig je naše oběť. Andy, tenhle kruh se mu musí hodit tak, aby na něj oběť dosáhla, ano? Nevěděl jsem, že jsou tyhle věci tak těžké. Srap! Nezapomeň mluvit na oběť, aby se sklidnila. Nic se neboj, chlapečku. Hrdiný záchrance Eddie tě zachrání. Chytej ten těžký kruh. Craigu, jsi v pořádku? Stálo mě to dolů. Kamínky? Jak se tam mohli dostat? To je hloupá otázka, nebo ne? Tak jste neuspěli oba dva.
neboj, zachráním tě, chyť se kruhu. Výborná technika, Denny. Mám dobrou učitelku. Tak, to pro dnešek stačí. Naschle zítra časně z rána. Betty, se asi líbím. Viděl jsi způsob, jak za mnou šla kolem bazénu? Vzal si jí podložku a ona ji chtěla dostat zpátky. Ano. No tak, ploutvičko. Až budu záchranářem a budete potřebovat pomoc s bikinama, chci říct, ve vašich bikinách, spolehněte se na Craiga. No, páni, vždyť si poplet i plavání. Děvčata, předvedu vám pohyb, kterým se vás spanikařená tonoucí oběť snaží chytit ve vodě. Hele! Tímhle způsobem je můžete zneškodnit, když se na vás vrhnou. A jestli to udělají a ve vodě je to snaží, jdete pod vodu. Zbalit a odhodit. Tak a tak. No, nebylo to tak těžké, i když ne ve vodě. Možná proto, že Larkin skoro nic neváží. Teď, která z vás by chtěla, abych ji vyzvedl do výšky? Tak co, Craigu, líbí se ti záchranářský výcvik? Ach, ano, jen jsem tady předváděl své pohyby. No, můžeš je všechny předvést mně, protože jsem se právě přihlásila na výcvik. To je skvělé, skvělé. Můžeš mi zavolat ráno, abys mě před výcvikem vzbudila? No, jasně. No, začíná to být velmi zábavné. Vtipkařské idoly se na mě budou usmívat. Před pár minutami se na tebe neusmívali. Ne. No to bude sladoučké. Tak, procvičíme dýchání z úst do úst. Budu partnerka Craiga. Ne, já. Proč si dámy nevzít pořadové číslo? Ne, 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 ne. Někdo musí být v bezvědomí. Budeme se muset uklidnit. Jako oběť bude figurína. Andy, jdi k figuríně. Ke které? Craig je u dam tak oblíbený. Uvidíme, jak oblíbený bude u téhle figuríny. Bude při hlavu a přilož ústa. Oh, dělal jsem to už předtím, víš? A ne moc dobře, jak jsem slyšel. Musíš pomoci oběti dýchat, Craigu, a ne ji udusit. Daj to, starky, pryč! Nežárli, Jen. Jsem si jist, že ti dá ta figurína příležitost. Jo, to bylo necitlivé, ale nutné. Díky, Jen, to musíme provést starým způsobem. Protože Craig rozbil figurínu, je naše oběť. A protože je Jen tak nažhavená... Jsem připraven. Já taky. To je ono. Můžeš se příležitostně nadechnout, Jen. Slyšíš mě? To je nechutné. Ne. Nechápu to. Nechápu, ne. Promiň, promiň. Skvělá technika, Craigu. Larkine, to jsi udělal ty! Dobře, dobře. To by pro dnešek mohlo stačit. Zítra si provedeme přípravný test, abych viděla, kdo se blíží tomu, že by mohl uspět v tomto výcviku. Na tomhle lístku jsou hrané záchranné situace. Od vás se žádá provést bezchybně záchranu tak, jak je popsaná. Craigu, nemohl bys přijít po škole? Můžeme si projít nějaké záchranné techniky, když nám usnou plavky. Ano, dobrý nápad. A
slibuji, že tentokrát nebudu kýchat. Dokonce i tobě docházejí vtípky, Andy. Vůbec ne. Mám ještě nějaké v rukávu. Vlastně v kapse. Dáváš mi najevo, abych si tě nikdy neznepřátelil? Co chceš udělat? Malé tvůrčí rozpoložení. A? To uvidíš. Vlastně my všichni uvidíme. Víc, než si umíte představit. Jelikož se Craig tak rád předvádí, myslím, že mu s tím pomůžu. Betty, myslela jsem, jestli bys mi znovu neukázala vyprošťovací držení. Jistě. Líbí se mi to. Díky, to bylo skvělé. Betty, zlatíčko, miluji způsob, jak pokyvuješ hlavou, když předvádíš dýchání. Vím, že cítíš to samé. Dnes ti chci předvést, jak to pociťuje Craig. Dámy mají přednost. Dívky mohou utvořit jeden záchranný tým. Oběť musí být odtažena z jednoho konce bazénu na druhý, bezpečně vytažena z vody a resuscitována. Potom oběť přenesete zpět k druhému konci bazénu. Budu dělat oběť. Ty a Danny utvoříte další tým. Schoval jsi to, o co jsem tě žádal? Ano, je to zavřené v kanceláři manažera, ale stále nechápu proč. Pochopíš. Ale koho mám zachránit já? Jako kdybys nevěděl, fešáku. Dobrá. Co je sakra? Holka! To je dobré. Řekněme, že jsem resuscitovaná. Craig bude potřebovat resuscitovat, až mi to bude vysvětlovat. Hele, co to ty holky dělají? Neměli by to dělat tímhle způsobem. Hned se vrátím. Craig stře. Na co je tohle? Mé plavky jsou pryč. Tam zmizely. Tomu nemůžu uvěřit. Zbavil z ho plavek. Ale jak? Chci to taky vidět. Jednoduše, drahý Danny, jak každý ví, plavky ztrácejí tvar opakovaným působením chloru ve vodě bazénu. Ve skutečnosti se plavky dlouhodobým působením vlastně rozpadnou. Jednou v noci takhle čtu návod na praní svých plavek a bylo tam: nepoužívejte žádné prací prostředky. Tak jsem začal přemýšlet. Trochu výzkumu odhalilo, že tento prací prášek společně s chlorem a bělidlem rozpustí plavky dokonce rychleji. Takže jsem namočil Craigovi plavky s dřevěnou dávkou a vydá! Nahý Craig, uvězněný v bazénu pro veřejnost. Má jsem nahý, potřebuji ručník. Varuji tě, Andy, sežeň ručník nebo uvidíš. No, podívejme se, plavání pro veřejnost právě začíná a zde přicházejí masy. To bude dneska prýma koupání, moc se těším. Nejsou tady žádné ručníky. Ubojí Craigstr. Myslel jsem, že se rád předvádíš. Co je trocha kůže? Chci to taky vidět. Udělám to. Myslel jsem si, že to udělá. Může mi dát někdo ručník? No tak, prosím. Zdá se, že tvůj plán perfektně vyšel, Andy, jako obvykle. A teď si myslím, že je perfektní čas utéct. Jako obvykle.
jsi mrtvola, Larky, ne? Zdá se, že budu potřebovat záchranu já sám. A brzy. Můžeš zdrhat, nahatej Andy, ale těžko se někde schováš. Projetex vyrobila DV agentura SRO v roce 2007.